Dámy a pánové, právě se díváte na finalisty Muže roku 2022. A vy tady můžete hoste. Zůstat s náma, kluci, nemusíte nikam chodit. Vy jste chtěli moderovat, že jo? Vítáme vás na finále soutěže Muž roku 2022 České republiky. No a my zdravíme. Prosíme, zatleskejte si, ano. A my zároveň zdravíme také diváky na našem webu CNN Prima News, na sociálních sítích televize Prima, Facebooku Muže roku, Facebooku Showtimeu, ale také na stránkách Super.cz, iDnes nebo ČTK. Letošní ročník je ročníkem 23. Do této soutěže se přihlásilo letos 828 uchazečů. No i když nevím, jestli toto číslo je zcela přesné, protože na poslední chvíli jsem se přihlásil také. To... Ředitel soutěže David Novotný mi ovšem odvětil, že jsem na to příliš mladý. Jsi krásnej, Mirko, vidíš, já jsem si kvůli tobě vzala i princeznovský šaty. Říkali, bude tady princ. To bych poklekl v tom případě. To nemusíš, to si šetři pro svoji snoubenku. Děkuji. Každopádně, prosím vás, povšimněte si, jak Mirek zhubnul, jo. On opravdu kvůli Muži roku asi 2 měsíce nejed. Rozepni si to sako. Prosím? Už takhle na začátek? Že jo, chcete, aby rozepnul sako? Dobře, začínáme soutěží spodního prádla. Mám ti něco podržet? Já myslím, že stačilo. Mirek opravdu 2 měsíce nejedl, ano. A poctivě cvičil. No, protože já jsem doufal, že zasáhne jakýkoliv virus nějakého našeho finalistu a já se tak nějak vloudím, že do finále sám. A tak se ze mě stal... Aspoň moderátor. Dámy a pánové, akci pořádá David Novotný za podpory města Náchoda, agentury MKMM Praha, podpory Královéhradeckého kraje, Art for Promotion a agentury Event Club. I letošní ročník je částečně ročníkem benefičním. My mezi vás právě teď posíláme takovou kasičku a ten z vás, kdo bude chtít, tedy vy všichni, určitě podpoříte stacionář Nona v Novém městě nad Metují a nadační fond Šťastná hvězda. A za to vám samozřejmě moc děkujeme. Minimální částka je 10 000 korun, děkujeme. No a na dnešní akci přijali záštitu senátor a hejtman Královéhradeckého kraje, brigádní generál Martin Červíček, starosta města Náchod Jan Birke. Mimochodem i pan Birke se na letošního Muže roku opravdu připravil. Taky zhubnu? Taky zhubnu, pojď se podívat. To se rád podívám. Pane starosto, tak se ukažte. Krásný Ale večer. Ale jako já, prosím pěkně. Výborně, opravdu. Já vás zdravím. Dobrý večer. Taky nás víc v tom případě. Já jsem pana starostu viděla i bez košile, ale o tom až někdy příště. Leničko, a to bylo dneska, anebo? Bylo to, ano, jak je to dlouho, pane starostu, 2 měsíce. No tak měsíce. Vidíte, takhle jsem... Já taky ne. Já bych vám nejradši dal mikrofon, to slyší diváci u televizoru. Dámy a pánové, to ještě není vše. Záštitu také převzal Radek Jakubský, viceprezident Hospodářské komory České republiky. Jemu samozřejmě děkujeme. No, pojďme si říct, jak hlasuje porota, tedy vy všichni. Dámy a pánové, hlasujeme po třetí disciplíně. To je disciplína, která je velice oblíbená, disciplína přehlídka spodního prádla, oblíbená disciplína mužů, žen. Jakou jsi říkal? Promenáda ve spodním prádle. Já mám třeba nejradši volné disciplíny. Tam se totiž ukáže, co pánové umí a o co se jenom pokouší. Musíme přiznat, že jsme viděli na zkoušce pár talentů a bude to stát za to. Samozřejmě vybíráte pouze 3 finalisty. Ten nejlepší, či ten v uvozovkách nejhorší. A ten nejlepší z vás, nejlepší z nich, z vaší strany dostane 3 body. Ten nejhorší v uvozovkách dostane 1 bod. Děkujeme moc krát. Zatleskejte si, milá poroto. Ten, kdo dnešní soutěž vyhraje, získává Škodu Karoq s výbavou Sportline od společnosti Autostyl Trutnov na půl roku a řadu dalších cen. A to už stojí za to. Děkujeme panu Kranátovi, který samozřejmě tady v sále také je.
Mimochodem, pane Kranáte, i já přijela vaším vozem. Nebojte se, ještě jsem ho ani nenabourala. Slyšel jste dobře, přijela, dojela, to je v pořádku. Dámy a pánové, já myslím, že je na čase uvést první umělkyni, tedy zpěvačku dnešního večera. A jí je nikdo jiný než... Markéta Konvičková! Krásný dobrý večer. Mám chuť žít, tancovat, radost dát všem, kdo má svůj život rád. Zmíma boys, něco tě předvedu a brýle nasadím a všechno hodím za hlavu. Oh, raz, dva, tři, oh baby, ty máš info, že já prostě dneska nejdu spát. Oh, náš svět je barevný. Markéta Konvičková. Dámy a pánové, přistupujeme k první soutěžní disciplíně. A tou je? A tou je záludná otázka od patrona. Sama jsem zvědavá, jak to pánové zvládnou. Ano, všimněte si, záludná otázka, že? Uvidíme skutečně, jak to zvládnou. Pánové budou mít na sobě casual oblečení od českého výrobce, která firmy Koutný SRO a veškeré oblečení je ušito na míru. Mimochodem oblek, který má na sobě Mirek, je samozřejmě také od společnosti Koutný. Brýle, které budou mít naši finalisté, jsou od optiky Slavíkova a během večera je tak jako průběžně uvidíme. Třeba dostaneme i nějaké my, Mirku, uvidíme, počkáme si. No a obchody optiky Slavíkovy můžete nalézt například v Chomutově, Jirkově nebo Kadani. No a je na čase taky zmínit, že Lenka má nádherné šaty na sobě od módní návrhářky Beaty Rajské. Jestli se vám líbí, zatleskejte, jestli ne, tak netleskejte. Pojďme tady na prvního soutěžícího a jím je Josef Vanša. Prosíme potlesk, pánové jsou trošku nervózní, jistě budou potřebovat podpořit. Dobrý večer, dámy a pánové a milá poroto. Jmenuji se Josef Vanša, je mi 23 let a pocházím z Ústí nad Labem. Moje profese je plynař, technik. Ano, pánové jsou sice... Pánové jsou sice nervózní, ale mají svaly, tak to je také v pořádku. Dámy a pánové, přichází první patron a jí je Kateřina Kornová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, Katko. Je mi ctí velkou, že jsem
vaší patronkou, pro mě jste jednička, doufám, že to tak zůstane. Tak Pepo, já jsem si něco o vás zjišťovala, vím, že se věnujete rád sportu, kromě fotbalu je to ale taky motosport, a to mě trochu zajímá, na čem jezdíte? Jezdím na Hondě CB1000R, je to taková sportovní motorka. Máte nějaký motorskářský sen, třeba Route 66, projet si Ameriku pár států? Hrozně by mě lákala Amerika, projet si Route 66 a jako nasát tu atmosféru té Ameriky, to by je skvělý pocit. Já vám přeju, aby se vám na motorce nestalo nic špatného a dneska, aby se vám dařilo co nejlíp. Děkuji moc. I my děkujeme Kateřině Kornové a finalistovi s číslem 1 Josefu Vanšovi. Děkuji za pozornost a přeju příjemný večer. Děkujeme. A přijde za námi finalista číslo 2, Adam Bůžek. Krásný dobrý večer přeji. Jmenuji se Adam Bůžek, je mi 22 let, jsem z Kladna, studuji, ale zároveň pracuji jako fitness trenér. No Adame, a kdyby tě někdo neznal jako Adama Bůžka, tak tě znají jak? Jako Tarzana. A to je taková moje přezdívka. Ček Tarzan, no? Nelže, nelže. Opravdu tak je i na Instagramu Ček Tarzan. Ale teď pozveme i tvého patrona a tím je muž roku 2016, Matyáš Hložek. Dobrý večer. Ne 16, 17. Mě to tady jsi mi přidala ještě rok? No, nám řekli 16, Matyáši, já se omlouvám, ale... Už vypadám tak staře. No, představ si, no. Dobrý večer ještě jednou. Ahoj, Adame. Ahoj, ahoj. Tak, já jsem si na tebe připravil dvě otázky. Ta první, když bys vyhrál 100 milionů, co bys nám dvěma koupil? Nám dvěma? No, nám dvěma. No, určitě bych chtěl koupit nějaký zážitek, protože ty zůstávají přece do konce života. Takže asi by to byl nějaký zážitek, možná nějaká zážitková jízda nebo dovolená, nevím. Ty bys mě vzal na dovolenou, jo? Moc rád. To bych chtěla vidět. Moc rád. A jdeme, co bys koupil pro nás tři? pro nás tři? Můžeme všichni na dovolenou, klidně. Ty hodnej, tak pojedeme. A jako já Lenka nic, jo, taky, ale... Taky. No, tak dobře. Takže vyjedeme všichni. A kam pojedeme? Já nevím, někam do tepla. Tak taková romantika třeba Maledivy, nebo jestli takovýho doufám aspoň. Maledivy. Minimálně. No. Hele, já se už vidím tu dovolenou, jo. Já jdu na dovolenou s mužem roku, s Tarzanem a s princem, tak to bude báječný. To už se těším. A druhá otázka, když bys vyhrál a vyhrál to krásný auto, co stojí venku, půjčil bys mi ho na víkend aspoň? No, to záleží, jak moc seš dobrý řidič. Jak jsi přijel, Matyáš? Jak jsi přijel sem? No, autem samozřejmě. A řídil jsi? No tak, ježiš. No tak, to je dobrý. Měl jsi někdy nějakou bouračku? Jednu. Byla to tvoje vina? Samozřejmě, že ne. Jo, tak to bych chtěl možná... Bylo mokro. To se nepočítá. Bylo mokro a ten přede mnou prostě najednou... Uprostřed křižovatky se rozhodl, že budu odbočovat a já jsem to prostě nedobrzdil. No nic, ale jakoby, půjčíš mi to auto nebo ne? Když nebude mokro, tak jo. OK. Skvělý. Tak jo, děkuju. Finalista s číslem 2, Adam Bůžek a muž roku 2017, Matyáš Hložek. Pánové, díky. Děkujeme. Děkuji mnohokrát, přeji krásný zbytek večera. Finalistou s číslem 3... Toho teď přivítáme a on se jmenuje Denis Poliansky. Dobrý večer, dámy a pánové. Jmenuji se Denis Poliansky, je mi 24 let, jsem z Příbrami a moje zaměstnání je tesař pokrývač. Patronkou Denise je Andrea Bezděková. Ty jsi gentleman. Velmi zdvořený, moc krát děkuju. Není zač. Denisi, tak jsme se všichni dozvěděli, že jsi velmi manuálně zručný. V čem teda shledáváš svou největší výhodu tvého zaměstnání?
Já si myslím, že největší výhoda mého zaměstnání je, že stavím střechu nad hlavou lidem, kteří to potřebují. A jak jsi k tomu dostal? Protože dnes je obvyklé, když muži jako ty jsou fitness trenéři. Tak fitku se věnuji, ale šel jsem jinou cestou, než být fitness trenér. Šel jsem cestou řemeslníka a dostal jsem se k tomu asi jako slepý k houslím. Takže budou i housle? Chtěl jsem být tesař, to jsem. Houslista. Chtěl jsem být kuchař, ale to mi táta zakázal. Takže jsem se dal na práci tesaře, protože je to čistá práce. A je to práce se dřevem, která voní samozřejmě. A takových je tady jako v šafránu. Děkuji. Děkuji. Děkujeme Andreje Bezděkové a Denisi Polianskému. A přichází finalista s číslem 4, Petr Ngo. Tak, dobrý večer vám přeju. Jmenuji se Petr Ngo, je mi 23 let, pocházím z Teplic a aktuálně studuju Vysokou školu ekonomickou v Praze v posledním bakalářském ročníku. A u studia též podnikám. No a ještě nám řekni, jaký je ten tvůj koníček, že jo? Kdybyste to ještě neslyšeli, on to chudák musí furt opakovat. Můj koníček je sběr pánských parfémů. Mám jich doma něco kolem 65. Tomu se říká navoněný člověk. Ukáž. Je? Jo, jde to cítit. Já tam nemusím ani chodit a cítím to taky lení. Poprosíme i tvého patrona a tím je Denisa Pfauzerová. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak Petře, já jsem se tě původně chtěla zeptat, která česká herečka se ti líbí a proč právě já. Ale myslím, že bychom tady byli asi dlouho, protože by to byla obsáhlá odpověď. Tak se tě zeptám, za co jsi na sebe v životě pyšnej? Tak, nejpyšnější jsem asi na to, že jsem s bratrem založil firmu na rolovanou zmrzlinu a aktuálně držíme druhým rokem titul nejlepší rolovaný v České republice. A tenhle rok jsme se umístili na třetím místě nejlepšího zmrzlináře v České republice. Jak tě vůbec napadlo tohleto odvětví, že jsi se jednou ráno vzbudil a řekl si, já budu rolovat zmrzlinu? Tak byli jsme mladí cucáci a chtěli jsme začít vlastně nějaký biznis, tak jsme začali sjíždět internet, dívali jsme se různě po Facebooku, po Instagramu a po YouTubeu a tam na nás vyskočila právě rolovaná, tak jsme si řekli, hele, proč to neskusit? Zmapovali jsme si vlastně okolí a zjistili jsme, že bychom na severu byli jediný, tak jsme do toho šli. A je to i třeba dobře se na to balí holky? Přesně tak, každá má ráda zmrzku. Hele, Petře, já ti chci říct, že sice se na to dobře balí holky, ale kdyby brácha měl stánek tady před sálem a dával porotě tu nejlepší zmrzku, možná by to byly nějaký hory navíc, no. Každopádně já ti moc děkuju za odpověď, krásný. Tak jo, díky moc, přeji vám krásný večer. Děkujeme, finalista s číslem 4, Petr Ngo a jeho patronka Denisa Pfauzerová. Uvidíme, jestli bude muset uplácet i další finalista a jím je Dušan Kuchařík. Tak, krásný dobrý večer. Mé jméno je Dušan Kuchařík, je mi 27 let a pochází z města Zlín. Pracuji jako učitel, a to konkrétně informačních technologií a také tělesné výchovy. Mezi mé koníčky patří například, jako u všech ostatních, sport, také se zabývám produkcí hudby, DJingem a sociální dynamikou. Dušan Kuchařík. No počkej, Mirečku, mě by zajímalo tady v sále, prosím vás, víte někdo, co to znamená sociální dynamika? Víte? Kdo to byl? Co to tedy znamená, prosím pěkně? Řekni to. My se právě tady chceme s tím o tom bavit se Zuzanou Bubílkovou. Výborně. Teď si prozradil, kdo přichází v tento okamžik. Dámy a pánové, mé nejoblíbenější. Zuzana Bubílková. Příjemný dobrý večer. Je to Zlíňák. Vidíte, já jsem taky ze Zlína. To jsou krásní lidé ve Zlíně, co? Radost pohledět. Hele, mě tento mladý muž zaujal už na castingu.
Nás všechny. Ano, když jsi napsal do koníčku sociální dynamika, já vím, že zkoumá pohyb ve společnosti, jsem si říkala, to je snad vědec. Já mu začala vykat, jo? Protože ve mých očích opravdu stoupnul, jo? Pak jsem se ho zeptala, co to znamená, on odpověděl tohle. Sociální dynamika je vlastně extrémní forma de facto seznamování se s holkama. Takže on běhá po městě a seznamuje se s holkama, které se mu líbí, jo? Bude příklad, jo. Paní Bubilková? Já teda nevím, jako za nás taky byli takoví kluci, ale neříkali jsme jim sociální dynamika, ale říkali jsme jim děvkař, jo? Takže... Zuzko, ale když nad tím tak přemýšlím, ty jsi mi vlastně dala kopačky. Ty jsi byla před nedávnem s Dominikem na loďce a mě jsi nepozvala. No, to víš, já to střídám. My bez... Sociální jsem... dynamika v praxi, rozumíš? Já jsem nadstranická, víš? Ne, ale víš, co by mě zajímalo? Jako, jak to pak pokračuje? Tak seznámíš se s nějakou holkou. Co zabírá nejvíc? Já bych řekl upřímnost a být sám sebou. K tomu se člověk samozřejmě po čase musí dopracovat, ale tohle jsou asi dva nejdůležitější atributy. Ano, dopracoval se k tomu, že to umí hrát před každou, že jo? Kolik máš čísel telefoních? Jasně, že plnej mobil. Ne, nebudeme se v tom patlat. Já jsem se ještě chtěla zeptat, co s tím děláš dál, ale ne, nebudu, jo? Já si myslím, že tento člověk je krásný, mladý muž, zdravý. Sociálně dynamický. Dynamický, výkonný, jo? To nevíme. Určitě na něho neplatí to, co mi říkal můj známý, že do posilovny přišel takový muž, no neměl zrovna jako svaly, jo? Spíš mu hráli svaly na schovávanou a ptá se trenéra, prosím vás, já příští týden mám schůzku se slečnou, na které mi strašně záleží. Který přístroj mám použít, abych na ní zapůsobil? Trenér se na něho podíval a říká, zkuste bankomat. Děkuju, krásný dobrý večer. Krásný večer. Zuzana Bubílková a Dušan Kuchařík. Romantik po všech stránkách. A jsme v polovině, přichází za námi muž číslo 6, Jan Balšán. Krásný dobrý večer, jmenuji se Honza Balšán, je mi 21 let, pocházím z Prahy, jsem vystudovaný hasič a věnuji se podnikání a tanci. Hasič, tanečník. Už jsem to tady říkala na generálce, že by mě zajímalo, jak to vypadá v praxi. Hasič a tanečník. Tak kombinace je to velmi zajímavá. Vidím tu tyč, víš co. Ty jsi říkal na zkoušce, Ty jsi říkal na zkoušce, že vyškolený hasič. To je o třídu výš. Kdo je tvým patronem? Honzovým patronem je herečka Jitka Sedláčková. Dobrý večer. Mě napadlo teď, teda v kombinaci s Kateřinou Macháčkovou, že mužem roku se stává Zuzana Bubílková. Jako každý rok. Tak já mám na tebe dvě otázky. První otázka, protože já se domnívám, že muž roku by měl být celistvá osobnost. Jsem považována za nepřítele této soutěže, ale to bych tady opravdu nebyla. Já bych vás chtěla spíš chlapi vyprovokovat k tomu, abyste byli muži, kteří poznají pravdu a lež, kteří jsou stateční, odvážní, sportovní, zdraví, veselí, prostě točí to prima, tak prima, abyste byli prima. Já se tě zeptám na první otázku, která bude vědomostní. Kdo byl posledním československým prezidentem a zároveň prvním českým prezidentem? Tak pokud se nemýlím, jakože si myslím, že se fakt nemýlím, tak to byl Václav Havel. Ano, udělal jsi mi radost. Bála jsem se, že nebudeš vědět, zatleskejte mu. Děkujem. Děkuji. A druhá otázka zní, jestli seš pro to, aby bylo uzákoněno manželství stejnopohlavních párů. Pokud ano, proč? A pokud ne, proč? Rozumím. Docela dost zajímavá otázka. Upřímně tohle jsem nečekal. A já, jako nejsem odpůrce ničeho, a jsem pro, každopádně, je 23. století a myslím, že každý si má právo dělat, co chce. Pokud 23. století už je?
Já jsem přeskočila dvě století. A já jsem tady stále, no to je skvělý. 21, pardon. Kolik mi je? 21. Existuje 21. Tak, 22, 21. Tak. 23. Myslím, století, já jsem úplně v šoku. On je z vás, Vítko, já už jako myslím dopředu, že? Ano, už tak jako, jsi pro nebo? Já jsem pro, už jako i do budoucna jsem pro, jo, aby se to fakt nějak nezměnilo. Dobře, já jsem, jenom chci říct, děkuji ti, držím ti palce a já chci říct, že já jsem také pro. Děkuji a hezký večer. Muž číslo 6, Jan Balšán a jeho patronka, herečka Jitka Sedláčková. Vážení hosté, představí se vám i muž s číslem 7 a jím je Filip Stojmenov. Krásný dobrý večer, mé jméno je Filip Stojmenov, je mi 30 let, pocházím z Ostravy a aktuálně pracuji jako manažer ve firmě, která prodává kočárky a autosedačky. Kolik máš dětí, Filipe? Jedno. Na dalším se pracuje. Dámy a pánové, patronkou Filipa je Michaela Dolinová. Dobrý večer. Dobrý večer. Filipe, já jsem si o tobě přečetla, že jsi nejenom kuchař, ty jsi vášnivý kuchař. Ano, to je pravda, jsem vášnivý kuchař. Když jsi tady tak vášnivý, co nejvášnivěji rád vaříš? Tak je to plno jídel a za tu dobu, co vařím, tak jsem se stal odborníkem na vaření rýže. Rýže je těžký uvařit, a jak to děláš? No mám rýžovar. Ježiš. Tak já jsem se těšila, že se dozvím nějaký jakoby vtipný a nový recept. Dobře, když tedy jsi vášnivý kuchař, používáš nějaká afrodiziaka? Samozřejmě používám. Mám pár vychytávek, co dávám do jídel, jako jsou třeba krevety nebo chili. Kurník, tak chili je levný, ale krevety, to jde dost do peněz. Po každý to. Když to za to stojí, tak proč to neinvestovat? Jako to se nebojíš obětovat kornu, pěkně krevety, dobrý. Přesně tak. A používáš často ty krevety? No, tak zrovna často ne, záleží na příležitosti, ale dopřávám si rád. Dobře, ale tak já ti poradím jedno naprosto skvělé afrodiziakum a je to strašně levný, za hubičku, v bylinkářství, sporíš lékařský, znáš? Páni, tak to neznám. Pít se to nedá, ale úspěch zaručen. Děkuji. Děkuji, hodně úspěchu. Michaela Dolinová a Filip Stojmenov. Ono taky ptát se finalisty může roku na nějaký recept, když ti kluci jenom rýži, kuřecí maso a zeleninu. Že no, taky. No aspoň se pobavíme a o tom to tady mimo jiné je. Dobře, pokračujeme dál. Jdeme na muže číslo 8. Dominik Odstrčil. Přeji krásný večer všem. Mé jméno je Dominik Odstrčil, je mi 26 let. Pocházím z Přerova a pracuji jako kontrolor kvality a jakosti ve strojírenském průmyslu. Mezi mé koníčky a záliby patří jízda na kole, disc golf, četba naučné literatury a v neposlední řadě mám taky dost rád jídlo. Výborně. A Dominikovou patronkou je Kateřina Macháčková. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se takový starý člověk ocitne uprostřed mládí, svěžesti a fitness, tak jsem tam posedávala v portále, tady, za oponou na židlice a říkala jsem si, proč bych si ji sem nevzala. Takže, jak si takový budoucí krasavec, budoucí muž roku představuje ideálně prožitý večer? Jako ideálně prožitý večer si představuji s přítelkyní u dobrého jídla a u nějakého pěkného filmu, u nějaké komedie. A co ve fitness? Ve fitness pokračovat a udržovat to, co teďka tady mám. Jo a co takhle večer s odbornou čerbou? Já jsem se dočetla, že rád odborně čtete. Ano, je to pravda, zajímám se o zdravý životní styl a všech, co je kolem a snažím se to dál a dál zdokonalovat. A o strojírenství, třeba moje oblíbený nástroje doma jsou kladívko a vrták. No, tak to moc tak nepoužívám, ale... Ne, to je základ strojírenství, kladívko, šroubovák a vrták. Takže já vám, milí muži, budoucí roku, číslo 8 a ne
nekonečno. Přeji neskonalý úspěch. Děkuji mnohokrát. Naschledanou. Užijte si večer. Děkujeme moc. To byl muž číslo 8, Dominik Odstrčil, herečka Kateřina Macháčková. Strojař, já tady jsem strojařem a pro mě je základ tuška a pravítko, ale v pořádku. Pánové, finalista s číslem 9, Filip Šanda. Dobrý večer. Kde jsi sehnal ty lístky pro ty lidi? Prosím? Kde jsi sehnal všechny ty lístky pro ty fanoušky? Mám asi dobrý kamarády. Dobře, dobře, no. Tak dobrý večer ještě jednou. Já se jmenuji Filip Šanda, je mi 28 let, pocházím z Prachatic, vystudoval jsem Západočeskou univerzitu, fakultu elektrotechnickou a živím se jako programátor. A Filipovou patronkou je Barbora Motlová. Krásný dobrý večer. Filipe, já myslím, že není žádné tajemství, publikum to ukázalo, že ty jsi takový horký favorit na vítězství, je to tak? Tak si myslím, že nejednu ženu by dnes zajímalo, jaký se vlastně tobě líbí nejvíc typ ženy. Já si nemám vyložený nějaký typ, co by se mi líbil. Spíš mi záleží na tom, aby mě ta holka zaujala očima a povahou. Protože... Ne, ne, opravdu. Kdyby si myslel tyhle oči, Báro? Bára má hezký oči. Ano. Pořádku, děkuju. Ne, protože oči a povaha vždycky zůstanou stejný. Tak proto. A můžeš vypíchnout nějaký povahový rys, který tě prostě na první dobrou zaujme? Musí být milá a hodná. To jsem. Ano. To Bára splňuje. Já moc krát děkuju, Filipe. Taky děkuju. Je to stačilo. Barbora Motlová a Filip Šanda. Hezký večer, dobře se bavte. Miláček publika, koukáme. A pokračujeme dál. Teď za námi přijde finalista s číslem 10, Leon Vonaký. Krásný dobrý večer, mé jméno je Leon Vonaký, pocházím z Ústeckého kraje z města Chomutov, studuji obor kadeřník a je mi 20 let. A Leonův patron je muž roku 2019, Vojtěch Urban. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Leone. Dobrý večer. Já jsem si všiml, že máš super vlasy a mě by zajímalo, kde jsi vzal inspiraci na ten dnešní večer. Hele, inspiraci jsem vzal od nějakého finalisty z roku 2019. Jmenuje se Urban, myslím. Urban. Cenu, že už je propadlišti dějin. Ne, já narážím na ten účes, protože většinou je to tady samý trenér, kouč a tak dál. A ty jsi kadeřník a mě by zajímalo, jak ses k tomu dostal, protože je to něco fakt netradičního a krásné řemeslo podle mě. Podle mě je to taky nádherný řemeslo, hlavně kreativní. A dostal jsem se k tomu tak, že v Chomutově nebyl nikdo, kdo by mě ostříhal. Fakt nikdo, ani jediná kadeřnice. A pak vznikly nějakým způsobem barbershopy. Šel jsem do jednoho barbershopu a tam mi frér řekl, jestli nechci začít stříhat. Tak jsem se mu vysmál, protože jsem si myslel, že to dělá jenom zohani. Pak jsem nad tím chvíli přemýšlel, vzal jsem si svého prvního kamaráda, kterého jsem ostříhal. A tak vznikl Barb Leon. Wow. No tak já moc držím palce, protože je to krásná profese a snad budeš dělen vykouzit nějaký krásný věci na hlavě. Drž moc se. Moc děkuju. To je Leon Vonaký číslo 10. Držte mu palce. Moc děkuju. Přeji vám krásný zbytek večera. Jak už bylo řečeno, finalista s číslem 10, Leon Vonaký a muž roku 2019, Vojtěch Urban. Pojďme se opět posunout dál, tedy k finalistovi číslo 11 a jím je... David Pleva. Dobrý večer, já se jmenuji David Pleva, je mi 27 let a jsem z Teplic. Pracuji jako živnostník a to v oboru zámečnictví, osobní trenér fitness, nutriční terapeut a lektor zdravé výživy na základních školách. A David Pleva bude mít tu čest osobně poznat Moniku Trávničkovou. Krásný dobrý večer. Ahoj, Davide. Dobrý večer, Moniko. Dobrý večer. Já vím, že se věnuješ, jako, že jsi trenér a zámečník. Dokázal by si otevřít královský sejf?
Hrubou silou asi jo. Hrubou silou moje asi specializace jo. To není, ale a jaká je tvoje specializace? No, jako zámečník my vyrábíme ocelové konstrukce a já se specializuji na industriální nábytek. Dobře, dobře. No a takový muž roku kouká třeba na pohádky. Jakou máš nejoblíbenější pohádku a dávej si pozor? No, to si no, teda teď si dej pozor, opravdu. Ale. Máš teďka těžký výběr. Můžeš si vybrat dvě pohádky nejoblíbenější. Dvě pohádky nejoblíbenější, dobře. Já jsem spíš asi na ty animovaný. Pozor, stojí za tebou jeden princ a no, druhého já mám doma. Takže? A budu mít z pekla štěstí. Z pekla štěstí určitě budeš mít. Já ti přeju hodně úspěchů. David. Děkuju, děkuju. Krásný večer. Hezký večer. Chtěl jsem říct, Davide, že v mém království je sejf naprosto prázdný, ale že to seš ty, tak nikoli. David Pleva a Monika Trávničková, ještě jednou děkuji. Ještě jednou poprosíme potlesk. No a pojďme na posledního finalistu a tím je Matěj Švec. Krásný večer, moje jméno je Matěj Švec, pocházím z Velešina, je mi 23 let a pracuji jako fitness trenér. No a Matějovým patronem je Josef Maršálek. Dobrý večer, dámy a pánové. Matěj. Ahoj. Pepo, budete nějak zprázdnou, ne? Jako jste čekali dort. No. Já jsem to, prosím vás, tady vysvětloval Matějovi v zákulisí. Nejznámější český cukrář nemá cukrárnu. Jo, ať to tady zazní. Jo, ono to není umění být známý a mít cukrárnu. Umění je nemít cukrárnu a být známý. Jsem strašně rád, že jste mě sem pozvali. Prosím vás, já Náchod jsem znal jenom z Morzeovky. Jo, Náchod. A my teda s Matějem jsme přišli na to, že nás toho strašně moc spojuje. Oba dva jsme teď momentálně z jižních Čech. Že? Jak dlouho jsi sem jel? Jel jsem sem 5 hodin minimálně. Prosím vás, 5 hodin. Jo? Za 5 hodin já jsem z jižních Čech v Benátkách. Jo? V Itálii. Já z Brna za 6. Já bych samozřejmě vám chtěl říct, že tady s Matějem toho máme spoustu společného. Davide, ty seš? Matěj. Teda, pardon, Matěj, tak vidíte. Máme společného to, že já si nic nepamatuju. Takže Matěj, ty seš fitness trenér, že jo? Ano, ano. A to máme společný, protože Matěj v něm pracuje a já kolem něho chodím. Jo, no, já vás tam viděl, no. A taky máme teda společně bílý boty, to jsme se samozřejmě domluvali v zákulisí. Já bych se tě chtěl zeptat na to, jestli by si náhodou vzal přítelkyni do cukrády a kdyby si ji tam vzal, co byste si tam tak společně dali, že? Tak kdybych nějakou měl, tak ji tam určitě vezmu. A vzal bych ji na věnečky určitě. Prosím vás, tak to tady musí zaznít. Na věnečky a rakvičky ne. Jo, na věnečky a rakvičky ne, jo? Pepo, už se vám Matěj svěřil, že nejí sladké. No on to na mě tak jako zkusil, jo. V zákulisí to na mě zkusil a my jsme se shodli na tom, že odříkaného chleba. No neprošlo mi to vůbec. Největší krajíc. Matěj Švec. Děkuji moc. Děkuji. Moc děkujeme. Finalista s číslem 12, Matěj Švec a Josef Maršálek. Tak dámy a pánové, my jsme si právě teď představili finalisty soutěže Muž roku 2022 České republiky. Ovšem, my si teď posvítíme, a to doslova, na naši porotu. Jako je vás tady opravdu hodně, my si jdeme zkontrolovat, jestli jste přišli ano, všichni. Sama známá firma, že, Petře Vojnare? Tak kdo pak, prosím vás, chybí tady uprostřed? Jste tu všichni. Pane starosto, kdo vedl vás chybí? Motlova. Ta se zasekla s tím mužem, že jo? Jo, ta je vlastně vzáru. To je s Filipem, no. Tolik to lidí, já vám řeknu. Vy jste hezký. Konečně vás taky vidíme. Hermína Pres tady. Dobrý večer. Dobrý. My se na vás chceme taky podívat, že jo? Máme tady Anděla mezi zdravotníky. Dobrý večer. Nejdete skoro vidět. Jste krásně opálený, musím říct. Byl jsem v Turecku, ale takovýhle opálení to nemám. Patrici, tak se postav. Ať vás vidíme. Aspoň trochu. Ať tě všichni vidíme. Ne, my si, dámy a pánové, skutečně představíme celou porotu. Tady, jak už jsem říkal, skoro vás všechny. Ale přitom zaspívá velice nadaná, sympatická a velice známá zpěvačka. Ivana Jirešová.
My hearts go up, my hearts go down. We fall in love and we fall back. And I give you anything you want, anything you want, anything, anything. Now don't tell me no, you stop it still, then you make it rush. You're like a pill, then I just can't trust. Tell me to stop, but I keep on going. Tell me to stop, but I keep on going. Tell me to stop, but I keep on going. Keep on, keep on, keep on. Never stop this flame, I will never let you go. Somebody calling, you think you're somebody, don't you? I think you're scared of keeping somebody close. You never stop this flame, I will never let you go. Wasn't it enough, or did I move too far? It's all too much, I think I must be mad to give you anything I had, everything I had. Everything, everything, but it still went bad. Tell me to stop, but I keep on going. Tell me to stop, but I keep on going. Tell me to stop, but I keep on going. Keep on, keep on. You never stop this flame, I will never let you go. Well, who am I to say? Maybe by now you should know. You got your somebody calling. Somebody, don't you? I think you're scared of keeping somebody close. You never stop this flame, I will never let you go. Keep away from me, if you can withstand my love. Keep away from me, away from me, if you think you must. Withstand my love. Keep away from me, away from me, if you think you must. You'll never stop this flame, I will never let you go. Somebody, don't you? I think you're scared of keeping somebody close. You never stop this flame, I will never let you go. Yupi! Krásný dobrý večer, já doufám, že se bavíte a doufám, že porota vybere toho správného muže, to je vždycky hodně těžký. A já vám zaspívám ještě jednu písničku z Jamese Bonda, určitě ji znáte. Tak děkuju. Could you break my fall?
storm is coming. You've gotta make through the day. Then there's no more use in running. There's something I gotta face. If I risk it all, could you break my fall? How do I breathe when you're now here suffocating? I wanna feel love run through my blood. Tell me this, where I give it all up for you. Ivana Jirešová. Děkuji. Ivanko, moc ti to sluší, máš děkuju. Krásné šaty. Celá záříš. Jakoby, děkuji. Ano, ty jsi taková zlatá holka. Kdyby vás, dámy a pánové, zajímalo, co měli naši finalisté na sobě v průběhu první disciplíny, tak to bylo oblečení od společnosti CAA. To byla první disciplína, milá poroto. Doufám, že bystře sledujete všechny finalisty, protože teď přichází druhá disciplína, bývá nejoblíbenější a nazývá se volná disciplína. Tak uvidíme, co nám předvedou naši finalisté. A prvním z nich je, vám už dobře známý, Josef Vanša. A má takzvaný párový tanec. Zlatá tady dneska frčí, koukám. The time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth. And I owe it all to you. Cause I had the time of my life. And I owe it all to you. I know what's on your mind when you say, stay with me tonight. I remember you're the one thing I can't get enough of. So I'll tell you something. It's good to love because Josef Vanša se svojí taneční partnerkou ve volné disciplíně, tedy druhé disciplíně dnešního večera. A zvedačka byla, to mám radost. Ano, ano. Pokračujeme dál, bude tady opět tanec. Přichází finalista s číslem 2, Adam Bůžek.
Takhle to taky dobrý. To není Adam Bůžek, to je Adam Bůh, podívej. Finalista s číslem 2 a jeho ohnivé flamengo. A ohnivé tělo ze železa. Tak cvičí, dámy a pánové, cvičí, Mirku, cvičí. Víc cvičí než já, no. No, to teda, o dost. Ale boje jeden den víc, nevíc týdnu maximálně. Mám s tebou šatnu a o dost cvičí víc. No nic, jdeme dál. Dámy a pánové, tanec vystřídá box. A to box thajský v podání Denise Polianského. Denis Polianský, tak tohle mě připomnělo scénku u nás doma, když přinesu malou výplatu, ale v pořádku, ano. Denis Polianský, muž s číslem 3 a teď vystřídá pochopitelně pódium muž s číslem 4. Jestli si myslíte, že bude rolovaná zmrzlina, tak nebude, jo? Ale to nevadí, je tady Petr Ngo a jeho moderní tanec. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When we looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. Finalista s číslem 4, Petr Ngo a jeho moderní tanec. No, dejte mi to zpátky na značku, já nic nevidím, děkuju. A tanec v tuto chvíli vystřídá soutěžní, taková disciplína, která není obvyklá při takovýchto či podobných soutěžích, jako je právě ta naše. Bude to... A víte co? Nechte se překvapit. Přichází Dušan Kuchařík.
nejde balit žádnou z vás, dámy, jo? Jenom... Krásný dobrý večer. Máte rádi moderní žánry jako drum and bass? Pamatujete si na film od Toma Cruise Mission Impossible? Pom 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 pom. Dobře, na závěr si dáme speedrun. Děkuju moc. Muž s číslem 5, Tom Cruise, Dušan Kuchařík. Já myslím, že ten beatbox balí holky, ne že ne? Hele, plivni taky do toho mikrofonu. To už bych si asi, to bych potom neřekl ani slovo. Chceš? Zkus to, no. Stačí, ne? A když to zopakuju 4x rychleji, tak to bude z toho beatbox a budíš. Krásný, Mirko, krásný. Příští rok tě vezmem. Ale pojďme na muže s číslem 6. Bude tanec zvaný Magic Bali a přichází Jan Balšán. Já jsem se hrozně bála, že si roztrhneš to tričko a hodíš to tamhle na starostu. Teď si úplně otírá pot, pan starosta. Ano, ale okopíroval jsem moje číslo ze začátku dnešního programu, dobře. To byla 6, Jan Balšán. Jak koukám, tak tanec je dominantou dnešního večera a nebude tomu jinak i u dalšího finalisty. Ovšem tentokrát to bude explozivní fitness dynamický tanec. Přichází Filip Stojmenov. There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy O.T. The winds blew harder, bowed it down below, my bully boys blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
She'd not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Ten, kdo si zajisté získá vaše srdce pro dnešní večer, je Filip Stojmenov. No a v tanečních stylech pokračujeme, teď budeme mít dokonce takový průřez. A vítáme tady Dominika Odstrčila. I'm singing in the rain. You ain't nothing but a hound dog, girl. You're crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit, and you ain't no friend of mine. Bop, bop, a loo, bop, a loo, bop, bop, tootie-fruit. Oh, let's twist again. I'm black, baby, my summer. Číslem 8 Dominika Odstrčila. Za malou chvíli na pódium vstoupí finalista, který se jmenuje Filip Šanda. On možná na začátku zapomněl říct, že pro Báru Motlovou svoji patronku má malé překvapení. Jaké, to uvidíte za malý okamžik. Dámy a pánové, Filip Šanda. To je Bára. Ještě ne. Maxova, ne? Ne. Baru, jsi tady? Výborně. Cause it's a bittersweet symphony this life. Try to make ends meet, your slave to month and die. I'll take you down the only road I've ever been down. You know the one that takes you to the places where all the veins meet, yeah. No change I can change, I can change, I can change. But I'm here in my mold, I am here in my mold. But I'm a million different people from one day to the next. I can't change my mold, no, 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 no. Cause it's a bittersweet symphony, this life. Cause it's a bittersweet symphony, this life. Zajisté jste si všimli, že? Podle spodní části obrazu to je Barbora Motlová. Na očích si dal Filip opravdu záležet. Talentovaný Filip Šanda se svou karikaturou Barbory Motlové. Děkujeme moc. A my jdeme zase dál tančit. Přichází muž s číslem 10, Leon Vonaký. I see you, the vibe is right, you the one I wanna be with, but when I come around you be acting like a diva, the attitude you can keep it, I think you got a crush, don't know why you keep it secret, when
I ask you if you got a man, you say, why you wanna know, don't think you can handle me. Okay, okay, I guess what I'm bringing to the table, I know that you impressed. Yes, you can just slow that down, cause I'm the one you need, you should know that now. Step up to the plate and I won't back down. Your ex-boyfriend, I don't know that clown. Woo! I know that you want a baller, you need somebody who can put it down like a shot caller. You know I do it how you wanna, I know you wanna dance, baby, we can do a little salsa. Ayy, ayy, show me how you get down. Ayy, ayy, show me how you get down. You know I do it how you wanna, baby, we can do a little salsa. Finalista s číslem 10, Leon Vonaký. Další finalista je soutěžící, který jako volnou svoji disciplínu zvolil ryze kuchařskou tématiku. Jeho vystoupení se nazývá, a to cituji doslova, Buchty peču z gauče. David Pleva. Nevím, na co potřebuje ty kruhy v kuchyni, já je tam nemám, ale dobře. Uvidíš. David Pleva. Já nevím, no, jestli to bylo tohle buchty, teda, jestli si pek buchty, no, já viděl spíš sušený křížely pověšený, já nevím, no. A ten gauč je kde? Hele, víš, co je teď moderní? No, to mi řekni. Roztrhávat si trička a košile. No, já sám jsem si roztrhl málem košile, že jo, na začátku. Luka. To jsi chtěla ty, to byl tvůj nápad. Já nemůžu, to jsou drahý šaty. Hmm. Nechceš? Ne. Já ti to tady nechám vytleskat, Mirku. To se velice hodné, já si toho vážím, děkuji moc krát, ale ne, děkuji. Ne, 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 v žádném případě. To je pomsta pana starosty, že jo, pane Honzíku, ne, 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 ne. Pojďme si to nechat na příště. Tak pojďme na posledního soutěžícího, to je muž s číslem 12, Matěj Švec. No a jak jste si jistě všimli, bude i on malovat. Poprosíme potlesk. Matěj, pojď sem, pojď za mnou.
hele, jak se to jmenuje? Má to už, víš, jako třeba nějaký název? Nebo přemýšlíš, když už jako takhle maluješ o tom, jak by se to mohlo jmenovat? Ne, ne, já maluju podle pocitu a jak se zrovna cítím. Hele, prosím tě, kdyby si náhodou vyhrál, tak to tady na konci večera vydražíme, ale jdeme na půl, jo? Jo, určitě, jako, můžeme jít na půl. Super, Matěj Švec. Tak vážení hosté, to byla 12 našich finalistů v rámci druhé soutěžní disciplíny, tedy volných disciplín. No a teď si pojďme trochu odpočinout, oddechnout od toho soutěžení, zápolení, nervů. Z těch volných disciplín taky úplně unavená. Jsi unavená z toho? Jo, jo. To se ti nedivím, to pečení buchet bylo náročný, ano. Pojďme si dát, respektive pojďme pozvat dalšího umělce, zpěváka dnešního večera a jím je Martin Schreiner. Dobrý večer. Yes, I do. I believe that one day I will be right there what I was. I'm missing you. Deny this emptiness, this heart that I'm inside. The stars are nothing without you. Your touch, your skin. Where do I begin? The words can explain the way I'm missing you. Deny this emptiness, this heart that I'm inside. The stars, oh, tell me a story. Told me how to cry when you are gone. But the feelings all around me, it's much too strong. Can I lay by your side next to you? You.
Děkuji. Děkuji moc. Martin Schreiner. Dneska to je samý romantik, sama taková příjemná romantická písně. No právě proto, že jsme se tak trochu utlumili, tak bychom se zase měli trošku rozproudit. Trochu rozjet, rozproudit, ano. Je to tak, milé dámy, jistě na to čekáte celý večer, tak je to tady. Teď se nám naše 12 finalistů konečně předvede ve spodním prádle, a to značky Styx od trenýrkárny.cz. Trenýrkárna.cz, pokud byste si to rádi koupili, nebo pro vaše partnery. Ano, aby ta přehlídka nebyla tak fádní, že? Tak u toho zaspívá dvě písně Uragán českých pódií. Hejdy Janku. Ale ještě, ano. Ale ještě k tomu, pánové budou mít na krku přívěšky od společnosti Rieme.cz. No a už teď bychom mohli upozornit naši porotu, že po této disciplíně budeme odevzdávat, prosím pěkně, hlasovací lístky. Po té nejdůležitější disciplíně. Přesně tak. Tak co, dámy a pánové, jste připraveni? Jste připraveni, dáme na spodní prádlo. A na hejdy Janku, pojďme na to. Jo, Heidi ještě není. Už ne. Heidi se tam zakoukala do těch kluků ve spodním prádle, já tomu rozumím. To nechcete, co jsem viděla já teďka. Dámy a pánové, dobrý Heidi večer. Janku. Tak si to hezky užijte. Rumělku ve tvářích, leží v polštářích, to mě právě baví. Nic mě netíží, jen si prohlížím všechny šperky, co mám. A svět mi radosti chystá, a v kramflecích jsem si jistá. Když se načáčám, když se načáčám, když se načáčám. Po drahých kobercích, chodit ve špercích, to mi zkrátka sluší. Hosty přijímám, jen se zajímám, co pak uší si dám. A svět mi rukama tleská, jsem roztomilá a hezká. Když se načančám, když se načančám, když se načančám.
Děkuji. A modní přehlídka pokračuje. Zkoušeli v ráji Eva s Adamem, tam pokračovat dárně všichni chcem. Zapni kartě, vypni prsa, klásce se protančíš. Dostat má tě první pusa, tak zdej se a neváčí. Kdo tu není s milenkou či milencem, ten najde si je věřtě, když se chce. Zapni gatě, vypni prsa, klásce se protančíš. Dostat má tě první pusa, tak dej se a neváží. Pojď a začni, jabko načni, ďábelci dáda učili. Brácha s milou, kámoř s milý, střídavě jsou sobě milí. Pojď a začni, svět se zjančil, nástupa jsou všichni svatí. Žádnej single vážně není, správně šťastný a to platí. Zapni gatě, vypni prsa, dostat má tě první pusa. Je svátek, je lásky den, na to party půjdeš s náma. Co vyzkoušeli v ráji Eva s Adamem, to pokračovat dárně všichni chcem. Zapni gatě, vypni prsa, klásce se protančíš. Dostat má tě první pusa, tak dej se a neváčí. Pojď a začni, jabko načni, ďábelci dáda učili. Brácha s milou, kámoř s milý, střídavě jsou v sobě milí. Pojď a začni, svět se zjančil, nástupa jsou všichni svatí. Žádnej single vážně není, správně šťastnej a to platí. Pojď a začni, jabko načni, ďábelci dáda učili. Brácha s milou, kámoř s milý, střídavě jsou v sobě milý. Pojď a tanči, svět se zjančil, nástupa jsou všichni svatí. Žádnej single vážně není, správně šťastnej a to platí. Zapni gatě, dostat má tě první pusa. Báječná Heidi Janku! Já vždycky říkám, že Heidi je sázka na jistotu. No tak počkej, oni muži ve spodním prádle jsou taky sázka na jistotu. To je jasné, doufám, že jste si užili tuto soutěžní disciplínu. Užili jste si ji? No proto. Už jsem se bál. No, vážení porotci, doufám, že máte rozhodnuto, protože už za malou chvíli přijdou hostesky, možná už i přišli, a vezmou vám ten hlasovací lístek, tak doufám, že jste dobře a svědomitě vybrali ty letošní tři vítěze. Ano, protože my už si za malý okamžik vyhlásíme vedlejší ceny. Takže prosím, aby se připravili ti, kteří mají jít na pódium na předávání právě těchto cen, a myslím, že můžu rovnou vyjmenovat. Paní Jana Slavíková, majitelka Optika Slavíková. Dále poprosím pana Ruslana Skopala, výkonného ředitele, trenýrkárna.cz a Kristýnu Solničkovou za web Ženy SRO. A samozřejmě bych prosil všechny finalisty k nám na pódium. Pojďme se ještě jednou podívat na finalisty muže roku 2022 ve spodním prádle. Od společnosti Trenýrkárna.cz kluci představili kolekci Styx.
od největšího e-shopu spodního prádla. Ano, všichni jsou tady, že? Svaly ze železa. Dobrý večer, paní Slavíková. Jak vy to hodnotíte? Paní Slavíková je tady jako první, ona si to chce užít. Tak pojďte zblízka tady, no, je to jste vy. Tak co na to? Zastačilo vám to ze zdola? To o něčem svědčí, dobře. My budeme předávat cenu Muž roku Optika Slavíková a je na vás, určitě máte obálku či v hlavě jméno, kdo vyhrává právě tuto cenu. My jsme letos vyhlásili soutěž na našich sociálních sítích a vyhrál muž s číslem 10, Leon. Leon Vonaký! Muž s číslem 10 vyhrává cenu Muž roku Optika Slavíková. A cenu předává pochopitelně majitelka optiky Jitka, tedy Jana Slavíková. Ano, Leon to je Vonaký. On. Leone, moc ti gratulujeme. A pánové, nebojte se, jdeme na další vedlejší cenu. A tou je Muž roku Sympatie Trenýrkárna. A mezi nás bych ráda pozvala výkonného ředitele Ruslana Skopala. Dobrý večer, pane Ruslane. Dobrý večer všem. Koukám, Ruslane, ty se na to teda vyfiknul. Já jsem přiletěl na obláčku dneska. Koukám, to jsem dlouho neviděl. Ale trenýrky máte, doufám, že v stejné formě. Modrobílá, ano. Ukaž. Nebudeme to kontrolovat, ne. Já bych to chtěla vidět. No jasně. No chci je vidět. No pane, jo. Muž s číslem 13. Pan Ruslan Skopal. Další finalista dnešního večera. Nekecá. No, jsou pane, trenýrkárny, jo? Skutečně. Jsou od tebe trenýrkárny, Ruslane? Jsou trenýrkárny? V pořádku. Teďka skutečně musíme uznat, že nám spadla brada. Vy jste nás doslova překvapil. Vy vyhlásíte cenu Muž roku Sympatie Trenýrkárna. Kdo pak získává právě tuto cenu? Za zákazníky a fanoušky Trenýrkárna.cz vyhrává muž s číslem 6, Jan Balšán. Muž s číslem 6, Jan Balšán, je vítězem Muže roku Sympatie Trenýrkárna.cz. Já si myslím, že zcela právem za vašeho potlesku právě teď obdržel nejenom šerpu, ale i dar. Honzo, i tobě samozřejmě moc gratulujeme. A nebojte se, kluci, ještě jednu cenu tady máme. Pojďme se vyhlásit Muže roku Sympatie webu Ženy SRO a proto přichází za redakci paní Kristýna Solničková. Prosíme potlesk. Dobrý večer, paní Solničková. Tak co vy, jak se dneska máte? Dobře, děkuju. Mezi sympatickými muži, že? Jistě, kdo by se neměl dobře. Výborně, výborně. A to jméno máme v hlavě a můžeme ho za malý okamžik prozradit? Ano, a skoro se bojím ho říct. Proč se bojíte? Co nastane? No, že to vyhrává Miroslav Šimůnek, no jo, to bude těžký boj tam vzadu. Dobře, dobře, dobře. Mě by ještě zajímalo tedy, než vyhlásíme to jméno, necháme kluky trochu napjaté, co vlastně získá ten váš sympaťák webu Ženy SRO? Tak ten největší sympaťák získá wellness víkendový pobyt v luxusním hotelu Sen pro dvě osoby. To je Sen. Už teď upřímně a od srdce. A rádi závidíme. Tak, kdo je tím mužem, kdo získává právě tuto cenu, prosím pěkně? A tím mužem je Filip Šanda. Filip Šanda, muž s číslem 9, získává Muže roku Sympatie webu Ženy SRO. Právě teď s rukou Kristýny Solničkové získává i dar, tedy onen voucher a poukaz do hotelu Sen. To je on. Filip Šanda. No. Pánové, moc vám gratulujeme a vy, co jste ještě nic nevyhráli, nebojte. Oni tady budou ceny prezidenta soutěže a ten jich má, to budete koukat. Ano, pouze jeden z vás tu cenu nevyhraje, ale to nevadí, to nevadí. Tak pánové, běžte si připravit, prosím pěkně, na další vyhlašování.
No a my si tady mezi tím pozveme dalšího účinkujícího, tedy další účinkující. A krásnou je... ženu, ať to trochu vyrovnáme samozřejmě. Přesně tak. Jí je Michaela Pecháčková. Krásný večer. Hit me to the beast, take it to the rest now, yeah. Michaela Pecháčková. Míšo, moc ti to sluší. Tobě to moc sluší. Ježí, ty jsi hodná, děkuju, to jsem potřeba slyšet. Ano, tak pár lichotek mezi programem nezaškodí, že? Tak pojďme dál, pojďme dál. My si teď pozveme na pódium muže. Už jsme o tom mluvili na začátku, že kvůli finále velmi zhubnul, protože prostě konečně chtěl být taky ve formě, ale už v zákulisí mi říkal, Lenko, já si nebudu sundávat košily, jo? Tak prosím vás, nechtějte to po mně. Uvidíme, když tak to roztleskáme, poprosím, aby za námi přišel starosta města Náchod a poslanec Jan Birke. Honzo, když někdo Lence řekne, nesundávej košily, Lenka ho vždycky svlékne. Tak prosím, je to na tobě. Dobrý večer, dámy a pánové. Lenko, dobrý večer. Krásná princezna.
Děkuju, děkuju. Já jsem se musela sladit s princem. No, jinak úžasný princi. Dámy a pánové, teďka nejdřív vážně. Dovolte mi jednu technickou věc a na tom opravdu lpím. Už nejsem poslanec. Nejste, jo. Novotný, proč to tady mám napsaný? Zaplať pánbu. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal jménem starosty města v tomto překrásném chrámu kultury doktora Josefa Číška v divadle v Náchodě. Pane cukráři, Náchod, doufám, že od dnešního dne nebudete znát jen z Borzovky, ale to, že se tady nejenom chodíme na rakvičku a na věneček, ale máme i své Ašanty, neboli chcete-li Indiány. Teďka veselo. Já myslela, teď jsme si odbyli to seriózní a teď sundáte tu košili. Tak. Já vám něco povím. 12 let. Každý rok tady vystupuju. 12 let přemýšlím, jak bych toho Davida Novotného zaujal, aby mě přihlásil někdy kolem toho ledna únoru, když je ten casting 800, Mirku 90. 828. 828 osob. Aby mě tam ne přihlásil, aby mě oslovil, aby řekl, dejte mi jeden mikrofon jiný. Já vám dám svůj, ale to do vás nebudu moc rejpat, no tak já tak nevím. Tak už je to lepší, už je to lepší. Ne, já vám dám svůj, pojďte. Dobrý, už je to už. Vy jste tady vážený host. Lení, už je to dobrý, už je to dobrý. Zase, hledujte se, jo, tak přátelé, jdeme, jo, děkuju moc krát. A já přemýšlím, čím bych toho Davida zaujal. 12 let. Letos poprvé jsem proto udělal úplně všechno. Skutečně, věřte mi. Já jsem skutečně zhubnul 25 kilo. Já to viděl hned. Vypadám fakt dobře. Jako já to fakt viděla i bez košile. Jako holky, já vím, že jste se tady v loni strašně smáli, ale teď fakt vypadám dobře. To za prvé. Já vám něco povím. Leden, únor, březen, duben, tak měsíce běželi a nikdo se mě neozval. Nikdo. Dneska ráno sedím takhle u tiskové mluvčí dole, ta tady sedí a najednou se roztrhnul dveře a přišel David. Ahoj. Říkám, nazdar. Jak se máš? Mám to dobře. Jo, hele, večer přijdeš, jo. Máš tam výstup. A buď vtipnej, ale hlavně krátkej. Říkám, Davide, fajn, ale já jsem chtěl aspoň jako zaútočit. Na co? No do těch 12 finalistů. Je to stejně jako Mirek, který vlastně říkal, že kdyby jeden vypad onemocněl, tak je připraven je zaskočit. Přemýšlel jsem vlastně celou dobu nad tím, ale čím bych vás zaujal. Když sundáte tu košili. Já se jenom děsím, až ta Lenka začne křičet, pojďte ho a stancovat a tak dále. To já udělám, že jo? Lenka viděla, tu, viděla ten, to, co, není to hezký, není to hezký. To se musíme zeptat ale publika. Ale vypadá to zajímavě, ale není to hezký. Já jenom chci říci, že teď přemýšlím vlastně, co jsem dneska tady viděl. Já vůbec nevěděl, že v divadle, a to jsem starosta 12 let, že máme kruhy. Vůbec jsem netušil, jak je možné, že si každý tady rozhrve triko. Fakt jsem měl strach, že ten kluk ten triko hodí na mě. Ještě, že vedle mě sedí krásná Bára, která říkala, to zcela určitě patřilo mně. Nicméně, přemýšlel jsem nad tím, čím bych vás vlastně zaujal. Já se úplně bojím, starosto. A já vlastně nevím čím, protože já nejsem ani fitness teren. Možná za měsíc budu. Za měsíc, po 12 letech, až tady skončím jako starosta, slibuju, že budu fitness trenér, nechám se potetovat a za roh tady vystoupím v těch trenkách a to budete koukat a roztrhnu si to triko. Dámy a pánové, vítejte v Náchodě. Měl jsem být dlouhý, krátký a jak říká Mirek, to je úplně jedno, hlavně buď vtipnej. Nevím, jestli se mi to podařilo, ale vítejte v Náchodě a mám rád Davida Novotného, protože to je úžasný kluk a díky němu vlastně Náchod vždycky ožije, je to centrem kultury. Díky vám, který jste přijeli do Náchoda, je mi nesmírnou ctí a cítíte se tady, prosím, jako doma. Milá Lenko, milý Mirku, hezký večer, dámy a pánové. Děkuju za pozornost. Pan starosta města Náchoda, Jan Birke. Pane starosto, víte, že jste se teď tady vlastně takhle veřejně přihlásil k tomu, že příští rok tady budete potetovaný běhat v trenýrkách. Slyšeli jste to?
No a sliby se mají plnit, že zvláště předvolební, ano. Pane starosto. Pane starosto, prosím pěkně. On už si sundává to košili, už si sundává. On už radši odešel. Tak dáme, pánové, dělá, že to neřek, víš, on dělá, že to řek. Já už ho znám, ale to je politika, prostě něco slíbí, nedodrží, ale já si na příští rok počkám. Já teda jo. Honzo, teď jste si zadělal na malér. No tak prosím, teď jsem zvědavý, jak se to vyřeší. No pamatujete si, co jste tady řekl? Příští rok tady budu potetovaný běhat v trenýrkách. Nepamatujete? Klasický politik, jo? Já si to samozřejmě pamatuju. Moje dcera mi koupila poukaz k 50. na tetování. Ale já nemám žádnou kérku ještě, ale mám poukaz. Tak já máte na to rok. Jsem připravený, jestli tady udělám velikánskou kotvu a tím určitě vyhraju. Ale ne, já už nebudu vás obtěžovat. Mějte se hezky, hezký večer. Já už sem nejdu. Hezký večer, Lenko, mějte se. Příští rok v trenýrkách s kérkou. Děkujeme moc. No, budeme se samozřejmě těšit. Na my si teď, já myslím, že je na čase, abychom jako si teď... Jako já si to už představuju normálně. Ty si představuješ, ty máš velkou fantazii, jo, musím mám, říct. Mám. A takový hezký donucovací prostředky. Ježiš, já už to fakt... Pojďme se posunout dál, abychom vyplnili náš čas. Mé pánové, teď si představíme a zároveň i poděkujeme našim partnerům či sponzorům. Generální partneři akce jsou MKMM Group Praha, Chateau Shanov, Nadační fond Šťastná hvězda, Autostyl Trutnov, prodejce vozu Škoda, Nemovstar a tiskárna VH Print Hlávko, Nové Město nad Metují. Exkluzivní partneři knihy Dobrovský, cestovní kancelář Bestreisen, první realizační fond, Koutný, český výrobce pánských obleků, Prost, orientační systémy SRO Velichovky, údržba silnic Královéhradeckého kraje AS Hradec Králové, hotel u Beránka Náchod, oční optika Slavíková, Music Service CZ, kadeřník Vít Romanec, vizážista Pity, Nutricius přípravky stravy, Art for Promotion SRO město Náchod, Český ples v Praze, Královéhradecký kraj, fitness centra Form Factory, samoopalovací prostředky Minetan, Hašpl AS Velké Poříčí, lékařka Ivana Němečková Aurum Klinik Praha, společnost Rabina Group, oblečení C&A a Dušan Kučera Cloduan. Generální mediální partner je Showtime a TV Prima. Hlavní mediální partneři Hermina Press, časopis Story, Radio Kiss a www.aplausin.cz. Mediální partneři Hit Radio Černá Hora, www.extra.cz, Deník, Blesk, Jo Magazín CZ, Jo Hairstyle Magazín CZ, časopis Glance, Echo, Náchodský deník, vydavatelství A11, Radio Country, Deník Aha, Náš region, www.celebritytime.cz, Style Magazine CZ, Trend Magazine CZ, Pražský zpravodaj, Spycross CZ, mediální projekt Populus, časopis Sedmička, Jsme úspěšní CZ, CIS News CZ, All for Fun CZ, Life for You CZ, e-portál CZ, Nová večerní Praha a časopis Exkluziv. Významní partneři: pojišťovna VZP AS, dceřiná společnost VZP Česká republika, Vykov MGI AS Hronov, Ivana Kozáková, prodejce firmy Knauf, GKR Holding AS Roudnice nad Labem, kosmetika Alisa Beauty, T5 Reality SRO Trutnov, Vlasová kosmetika Framesy, Vapospol SRO Červený Kostelec, domácí potřeby na Plhovském náměstí v Náchodě, VSD Ládr SRO Miskolezi, Čeky, velkou obchod se železářským nářadím Náchod, Pivovar Primátor, www.rieme.cz, Sněžka výrobní družstvo Náchod, originální šperky a módní dřevěné doplňky ze dřeva Wootlux, Inka Kolagen, Svíčky CZ a firma Z-Trade Broumov, Immunoworld originální potravinový doplněk od společnosti Herbal World, pánská kosmetika Coolman, AG Novachem SRO Praha, VAK stavby SRO Hradec Králové, Studio Plosy, Café Bar Collection Stromovka Praha, Automečka Collection Praha, Český ples, Jeste s námi, spodní prádlo Styx, www.trenírkárna.cz, Kooperativa pojišťovna AS Vienna Insurance Group,
Magistra Soňa Marková, Léčebné lázně Konstantinovy lázně, Kafé Bohatka Česká Skalice, Blanář Nábytek, Music Service, Květinářství Monika Červený Kostelec, Klinika Comfort Dental, Strongman World Doplněk stravy od Herbal World a Wellness and Spa Hotel Ambiente Karlovy Vary. Prosíme potlesk pro naše partnery. To už skončilo, to bylo nějaký krátký, ale... Tak našim partnerům mnohokrát děkujeme a teď pro vás máme takové malé překvapení. Je to tak. Já věřím, že většina z vás ví, a vy, kteří ne, tak vám to ráda prozradím. Minulou neděli se totiž náš třetí nejhezčí muž roku, Dominik Chabr, stal na Bali nejkrásnějším mužem světa. Získal titul Man of the Year. Kdyby se náhodou neumístil, byl by tady s námi, ale tím, že vyhrál, tak ho právě v Indonésii čeká spoustu povinností. A alespoň takhle na dálku nám poslal pozdrav, tak poprosím režii, aby nám ho pustila a jenom omlouváme takovou zhoršenou kvalitu. A to je všechno. Hello, David Novotný and all the finalists Muz Roku 2022, and this is also addressed to all paddy lovers in Czech Republic. I'm Raymond Jambe, President Man of the Year International Male Pageant. Now I'm with my winner, Dominik Chabr, Man of the Year 2022, and we are going to have a traveling to Bangkok, Pattaya, Thailand, and also to Kuala Lumpur, Malacca in Malaysia. So, good luck to all the contestants, and see you in the Man of the Year 2023. Ahoj, zdravím vás všechny z Bali. Kluci, mám bych tě vyřídit jedno. Užijte si finálový večer, protože tuhle soutěž máte jenom jednou za život a věřte mi, že na tom budete vzpomínat jenom dobrý. A já tě mám ještě plno povinností, které si musím splnit. Letím ještě do Tajska, do Bangkoku, do Pattaya, do Malajzie, teď jsem v Malangu a čekají mě ještě další místa. Ale určitě se těším, až se vrátím do Česka a ze všemi si to užiju. A přeju vám, užijte si finálový večer v Náchodě, mějte se všichni hezky. Ahoj. Tak to je nejkrásnější muž světa, Čech Dominik Chabr. No a teď pozveme na pódium star, a to doslova, star české populární hudby, paní Petru Janů. Woo! Krásný dobrý večer. Jmény všech květin, říkej mi,
mám tě rád. Říkej mi slovy i vzliky, říkej mi, že nikdy s nikým, říkej mi, už se nechceš znát. Toužím po tvých větách, říkej, co chceš. Já je nerozplétám, můžeš i lež. Lásky není všude dost. Proč se tak nosí lhostejnost? Proč tolik lidí před sebou vidí, aha, jen vlastní skvělou budoucnost? Kteří žijí závistí a jdou jen za svou kořistí. Bez kouska lásky změní se v masky a suché stromy bez listí. To řídí dnešní svět. Co lidi nutí zabíjet? V tom lidském úle, bez dobré vůle, nebude pro nás žádný med. Se stíny ztrácejí s láskou chceme žít, nepát se rána. S láskou má svět na něj, s láskou se stíny ztrácejí. Abychom zakončili na veselou notečku, tak pro vás mám něco veselějšího. Jen zpívaj si rok a zpívaj si rok, já vám pomyslela, paní.
leda se pak. To včera jeden kluk mě se jednou nepustil a vymlouval se na frakturu, to je její styl. To máme mláde, to máme mláde. Doma se salí je málo, jak se zdálo, kam to leda se pak. Hned, všechno vědí líp a když si člověk moc radí, mají na to, ty to máme máre, to máme máre. Doma se zalívalo, jak se zdálo, kam to vedo se pál. Já vám povídám, nebyli načí, i když se ona taky neslo naší bavlačí, to máme máre. Kam to vedo se pár? Jo, kam to vedo se pár? Ha, kam to vedo se pár? Dámy a pánové, Petra Janů. Která odchází za velice bouřlivého vašeho ohlasu. Možná by to chtěl ještě jeden přídavek. Nicméně kvalitní hudby na pódiích není nikdy dost. A proto už za malý okamžik vystoupí Jaroslav Svěcený. Jaroslav Svěcený se sem balí sám, tak proto ho doprovázím. Už je to v pořádku? Je to naprosto v pořádku. Jel jsem sem hodinu a 20 minut. Z Prahy. Tak se zeptáme starosty. Pane starosto, při příjezdu do Náchoda jsou tam radary? No tak dobrý. To je dobrá zpráva. Jinak jsem měl lesem, lukama a stráněma. Dokonce v jednu chvíli jsem měl pocit, že ta cesta už bude končit. Hluboký les, obíška neuvěřitelná. Kdo ji vymyslel, to je na Nobelovku, teda musím říct. Ale jinak dálnice je výborná. Asi 14 kilometrů uzavřená před Hradcem. Samá pohoda prostě, ale jinak 190. Ale jste tady. Jsem tady a budu hrát Vivaldiho. Jo? Můžu? Jo? Tak jo. Jsem rozjetý jak koloběžka, ano. Jaroslav Svěcený. Thank you.
Jaroslav Svěcený. My mnohokrát děkujeme, když už jsme u těch cen, tak Jaroslav by mohl dostat cenu řidiče roku. To určitě. Pojďme. Počkej, to už přijdou ty pokuty. Taky. Tak pojďme si říct, co obdrží všichni finalisté dnešního večera. Všichni finalisté obdrží hned několik cen, například spodní prádlo od trenýrkárna.cz, přívěsky od rieme.cz, oblečení od společnosti Koutný, dárkový balíček kosmetiky firmy Alisa Beauty, dárkový balíček od BCM Group, Yankee Candle svíčku od e-shopu svíčky.cz. Pánové dostávají také mořský kolagen Inka Kolagen, dárek od pivovaru Primátor Náchod, casual oblečení od společnosti CAA a dárkový voucher od společnosti Knihy Dobrovský. Finalisty oblékali v průběhu celé soutěže společnosti Koutný SRO, která se postarala o obleky finalistů, trenýrkárna.cz, česká značka Styx, ty se postarali o spodní prádlo soutěžících a o casual oblečení finalistů se postarala společnost CAA. Poděkování také patří společnostem Art for Promotion, firmě Music Service Hradec Králové, která zařídila zvuk. Za tiskový servis děkujeme paní Mileně Hermanové, za fotky Hermína Press. Dále o účesy se postaral Vít Romanec z výrobky Framesy, o vizáž a make-up se postarala Pity z výrobky Alisa Beauty. Stylistkou dnešního ročníku a dnešního večera byla Bára Šimková a poděkování taktéž pochopitelně náleží i režisérům dnešního večera a jimi jsou Michaela Blašková, Daniela Lebedová a Michal Doležal. Velký potlesk. A pojďme rovnýma nohama na vyhlášení vítězů muže roku 2022. Já to mám jinak. Tak ty to máš... Nemáme ještě, Mirku. My máme ještě jednu disciplínu. Ano, ty jsi úplně pravda. Vepředu, nepředbíhej. No já právě jsem se pojďme, protože doma prajeli, ještě... tak to nevidím. Nicméně... Vzadu ještě nejsou spočítaný ty. Ano, jako, ano, je to pravda. Hlasy, ano, musíš, přátelé, já musíš myslím, postupně. Že, já myslím, že už bylo dost fádních, hezkých, nahých těl na pódiu. Dost krásných vyrysovaných svalů, co říkáte. Pojďme si dát něco uměleckého, něco, co polichotí skutečně oku, takovou módu pro pány, tudíž obleky od společnosti Koutný SRO. Samozřejmě v podání našich finalistů muže roku 2022 právě teď. We'll be right back.
Dámy a pánové, toto jsou finalisté muže roku 2022 České republiky. Představili se vám v oblecích od společnosti Koutný SRO a já vám všem ještě jednou děkuji. Tak pojďme si představit, nebo respektive pozvat na pódium tu nejdůležitější osobnost večera. Je to tak, prosíme velký potlesk, protože přichází prezident soutěže Muž roku, David Novotný. Krásný dobrý večer, dámy a pánové, krásný dobrý večer. Davidku. Už to ze mě spadlo, protože ty výsledky už mám, tak a je to. Buď stručnej, tečeme. Jo, dneska budu být stručnej. Tak já si tady, hele, já chci dávat jako prezidentský ceny, jo. Ono to nějak nazvu, někam poletí, to je jedno, jako minule. Vždycky někdo někam odletěl, tak to je důležitý. A hlavně máme velký úspěch v České republice, protože Dominik Chabr, což jste asi viděli, tak zúčastnil se soutěže Man of the Year na Bali a vyhrál a já mu to přeju, protože on se celý rok připravoval a já doufám, že i ty letošní kluci se budou připravovat na ty soutěže, aby nějaký to zlato, drahé kamení, něco přivezli sem do České republiky. Teďka Dominik už je někde v Malajzii, psal mi, kouká na to, na Prima CN News, takže jsem na to rád. Tak. Davidku, no. Já bych tě ještě chtěla takhle pochválit, protože nejenže zubnul pan starosta, nejenže zubnul Mirek, ale podívejte se na to, jak David vypadá. Je, děkuju. My jsme normálně hubeným národem. A víš to, že to je naše sázka, ještě se Sašou Šeflovou a s Kristýnou Léblovou. Tak to jsou ty dámy, které mě donutily, že si nedávám dortičky, které miluju. A fakt miluju. No, jestli trošku nezapozorila. Trest, bože. No ale vypadáš výborně, že jo? A. Děkuju. Jestli trochu nezapůsobila drahota v Čechách, no. Tak jdem na to. Já ne, hele, kolik mám dát těch cen? Jednu, dvě, tři, no dáme jich hodně. To je málo, já si myslím, tři je málo. Tři? Tak dáme víc, no. Tak já si k sobě pozvu Alenu Skovajzovou z nadačního fondu Šťastná hvězda. Alenko, pojď k nám, protože s nima spolupracují. Část výtěžku poputuje právě dnes večer také do jejich zařízení. Alena nám řekne, co nadační fond Šťastná hvězda, co s tím udělá. Dobrý večer. Výtěžek poputuje rodině Dobrovských, který jsou ze Zlína. Syn se léčí... Ježíš, počkej, knihy Dobrovský, ale to nedostane. Petra Dobrovská, že ne? To je rodina ze Zlína. Jo, dobře. Syn se léčí na dětskou mozkovou obrnu a maminka se léčí na onkologii, takže výtěžek poputuje jim. A já bych vám chtěla strašně moc poděkovat. A chtěla bych poděkovat Davidovi, že jsme součást, nebo letos, že můžeme být součástí Muže roku 2022. Moc děkuju. Děkuju moc. Zůstaň tady u mě. Tak a jdeme na to. Takže teďka máme dvě ceny, nebo ne, jednu soutěž a dva vítězové, kteří poletí do Dominikánské republiky. To dokonce vím. Ale je to jedna soutěž. Ale to vlastně nemůžou vyhrát oba dva teda tím pádem. Teďka vlastně přemýšlím, no, uvidíme. Tak, na Men Supermodel World poletí. Všichni. David Pleva a Petr Ngo. Takže cenu prezidenta muže roku získává muž číslo 4 Petr Ngo a muž číslo 11 David Pleva. Pánové tedy získávají účast na prestižních soutěžích. Dále obdrží poukaz od kliniky Comfort Dental SRO, dárek od společnosti Studio Plusy a jak vidíte, pánové také dostávají takovou salámovou květinu. Od nadace Šťastná hvězda s rukou Alenky Skovajzové. Pánové, gratulujeme. Tak, děkuju, pánové. Máš ještě nějaký ceny? Nebo mám. Jo, a teďka máme Man of the World. Na Man of the World máme
srdíčko, protože to mě teda opravdu bouchá. To je dobře. Jdem na to. No. To je nás všech tři dohromady. Takže na Man of the World poletí Jan Balšán. Muž číslo 6, Jan Balšán. A Jan Balšán dostává zároveň i od poukaz od kliniky Comfort Dental SRO a zároveň i salámovou květinu s rukou Alenky Skovajsové. Tak děkuju, Alenko, protože víc kytek nemáme. Teď už to bude bez kytek, anebo vlastně jo, můžete holky připravit nějaký kytky v zákulisí. Normální vlastně. Ale kluci, je to dobrý, těch šerp máme fakt hodně. Máme, a takže jdeme. A soutěží taky, buďte na, úplně v tak, pohodě. Bouchání srdíčka máme, jdeme na to. A co vyhlašujeme, prosím? Tak, vyhlašujeme Mr. Turis. Dobře. Mr. Turismu. Nebo cestování. Tak nějak. Cestování, to bych taky chtěl. A já se těším, já pojedu zas do lázní, anebo na zámek Třešť. Tak. Hele, to vůbec nevím, kde bude, jo? Tohle ta soutěž. No někde jo, ale kdo ví, kde? Možná Panama. Hele, vždycky všichni odletěli někam, no. To je důležitý. Jdem na to. Takže mistr turismu. Já to mám tak napsané, že to nepřečtu ani. Jo, už to vím. Tak tam poletí Filip Stojmenov. Muž číslo 7. Filip Stojmenov. To bylo, že Filip máte Stojmenov. Skytku. No jo, máme jenom tři. On ti počí. Co se salámové kytice týče? Tak, ale máme další. Hele, ještě jednu dáme, nebo... Počkej, kolik už jich máme? Tak dva, tři, čtyři... No, tak pět tak jenom. Já mu pogratuluju, pojď. Salámový už nemáme. Takže na Mr. Grand International poletí Denis Polianský. Muž číslo 3, Denis Polianský. Bez salamu, ano, ano. Denis Polianský. No a teď už to je ode mě všechno a budeme vyhlašovat třetí místo. Je to tak, jdeme vyhlašovat už tedy, pánové, to nejdůležitější a to tři nejhezčí letošní muže roku 2022. A já bych mezi nás ráda pozvala zástupce Chateau Chanov, kde jsme byli s pány už po několikáté na soustředění, a to Ivetu Kučerovou. Paní Ivetu Kučerovou poprosím, aby přišla mezi nás. Dále také ředitelku nadačního fondu Šťastná hvězda Alenu Skovajsovou. Ještě jednou pojďte mezi nás, paní Skovajsová. Ať si to s těma klukama užijete. Tak. Mirečku, přečti. Za společnost MKMN také i Petr Vojnar. Jo, ještě Péťa. Tak Petře, Petr nám. Nesmí chybět. No. Dobrý večer. Tak, jdeme na to, Petře, já ti to vyndám z obálky. Tak poprosíme bušení srdce, tvojeho srdce. Ježíš, to ukazuješ takhle, to nemůžou kluci vidět. Tam není vidět z takový dálky. Třetí muž roku 2022 je Leon Vonaký! Leon Vonaký! A ten získává účast
na mezinárodní soutěži Mr. Global, tříměsíční členství do fitness center Form Factory, dárek od Home Art Praha, dále kůru od společnosti Inka Collagen, voucher na služby od doktorky Ivany Němečkové z Aurum Clinic, potravinový doplněk od společnosti Herbal World, poukaz v hodnotě 10 000 korun od firmy Blanář Nábytek, akciová společnost, koš se sýry od společnosti Belsýry Česko, bohuslavickou pálenku od Hospodářského dvoru a dárkový voucher od Café Collection Stromovka Praha. To všechno získává třetí muž roku. Leo Vonaký, prosím tě, zůstaň tady. To jde vidět, jak ty kluci dávají pozor na té generálce, jo? Každý si to zkouší a říká se prostě, vyhrajete třetí místo, zůstanete tady, vyhlásí se druhý, první, pak půjdete dopředu, teď jsem vám to zopakovala, jo, když vyhraje druhý, první, abyste věděli. Tak Leo, máš radost? Leo, ne? Já strašně. Hele, ještě ty moje ceny, jo? Já jsem to zapomněl. My jsme ti dali málo prostoru, viď? Už žádnou jako nepředám, jo, ale oni dostanou ještě voucher od Comfort Dental z Prahy, takže jenom to chci doupřesnit, jo, ale jenom asi tři, protože těch cen je hodně, tak si to vylosujou teda, protože nemám jich tolik, těch voucherů. Nebo leda, tak kdyby mě ten Comfort Dental dal ještě tři vouchery navíc, co myslíte? Tak a jdeme na druhé místo. Je to tak, jdeme na vyhlášení titulu od druhého nejhezčího muže roku 2022. A proto bych velice rád pozval na pódium pana Otto Vrbu, ředitele společnosti Nebovstar, a zároveň i starostu města Náchoda, pana Jana Birkeho. Tak poprosíme zase tlukot srdce. Jsem rád, že mi tluče srdce. Davide, děkuju moc krát, minule jsi mi to tak napsal malý, že jsem to nemohl přečíst. Tak ještě jste si vzal ty brýle, starosto. Vzal brýle. Dámy a pánové, pro rok 2022 je na druhém místě muž roku Filip Šanda. Druhým nejkrásnějším mužem roku se stává muž číslem 9, Filip Šanda. Filip mimo jiné získává účast na soutěži Man of the Year, obdrží také 6měsíční vstup do fitness center Form Factory, dárek od Home Artu, voucher od doktorky Ivany Němečkové, Aurum Clinic, dále také nic nedostává, chuda? Nedostává ceny? Dobře, tak já je přečtu. Kůra od Inka, kolagen, potravinový doplněk od společnosti Herbal World, pobyt v léčebných lázních Konstantinovy lázně AS v hodnotě 20 000 korun, také bohuslavickou pálenku od Hospodářského dvoru Bohuslavice a také dárkový voucher od Café Collection Stromovka Praha. No ten voucher do těch lázní musím ještě najít, já ho nemůžu najít teďka nikde. To jenom tak... Možná vyhráváš, Filipe, voucher. Možná ho mám v tašce a chci do těch lázní jet já. Ne, no, já jsem se ho půjčil. Já tě ho dám tady. Jo, ty ho máš? Ne. Tak super. Takže známe třetího a druhého. A jdeme na prvního. A jdeme na vyhlášení muže roku České republiky 2022. A mezi nás bych ráda pozvala ředitele autostylu Trutnov, pana Karla Kranáta, aby nám předal symbolické klíče od auta, kterým bude muž roku jezdit, a tím bude Škoda Karoq s výbavou Sportline. A také poprosíme, dobrý večer, dobrý večer. A také poprosíme obchodní ředitelku Bestreisen Šárku Holakovskou, aby šla za námi, a také muže roku 2021 Lukáše Vyšehrada. Tak, Lukáši, tady máš obálku. Tak, poprosíme prvně tlukot srdce. Dlouhý tlukot srdce. Pánové, bojíte se? Tak já teda velmi nerád, ale předám svoje žezlo novému muži roku 2022, kterým se stává Matěj Švec. Novým mužem roku 2022
je finalista s číslem 12, Matěj Švec. To stojí za váš obrovský potlesk a pogratulování samozřejmě od nás, ode všech. Muž roku České republiky 2022 získává účast na mezinárodní soutěži Mr. International, půjčení automobilu Škoda od společnosti Autostyl Trutnov, dále zájezd od cestovní kanceláře Best Reisen, dále obdrží roční vstup zdarma do fitness center Form Factory, dále obdrží kufr od společnosti Sněžka Náchod, dárek od Home Art Praha, voucher od doktorky Ivany Němečkové, tedy od Aurum Clinic, dále kůru od společnosti Inka Collagen, šek od společnosti Optika Slavíková na brýle z kolekce Osmany Lafita Eyewear, potravinový doplněk od společnosti Herbal World a dárkový voucher od společnosti Café Collection Stromovka Praha a stejně tak i získává pánskou kosmetiku značky Coolman. Toto získává muž roku 2022, muž s číslem 12, Matěj Švec. Pánové, běžte se ukázat světu. Vám všem vítězům a výhercům této soutěže blahopřejeme. Přejeme hodně úspěchů do budoucna a pochopitelně si dnešní večer vychutnejte do sytosti, jak se říká. My vám všem děkujeme za pozornost. Děkujeme také prezidentovi soutěže Davidu Novotnému. A těšíme se z diváky televize Prima i s Lenkou zítra na Anděl mezi zdravotníky. Sledujte nás od 20 hodin zítra. Přejeme vám krásný večer a děkujeme, že jste tady byli tak v hojném počtu. A šťastnou cestu domů vám všem z vyhlášení soutěže Muž roku 2022. A děkujeme Davidu Novotnému. Děkuju. Tak už pojďte.